Sčítání více čísel, strana 43, cvičení 2 a vidím, že před druhým cvičením je žlutý rámeček, který mě ukazuje, že více dvojciferných čísel, pokud je sčítám, mohu sčítat písemně, když je zapíši pod sebe. Pojďme se podívat na video, jak se to má dělat. Tak, jdeme na to. Příklad 24 plus 33 plus 19 je zapsán pod sebe tak, že perfektně je pod sebou seřazen sloupeček jednotek a sloupeček desítek. To je moc důležité. Tak, a jak teď dál? Co nejdřív? Ano, začínáme od jednotek, čili ze zadu a ze spoda nahoru. Čili 9, Sčítáme plus 3 rovná se 12, plus 4 rovná se 16. Šestku zapíšeme pod jednotky, jedničku, desítku přidáme k desítkám a sčítáme společně 1 plus 1 rovná se 2, plus 3 rovná se 5, plus 2 rovná se 7. Výsledek u desítek zapíšeme pod desítky. Výsledek příkladu 76. Výborně. Tak, to je vysvětleno, no, a my si to budeme i hned zkusit do druhého cvičení zadání. Vypočítejte. Takže úlohy A máme počítat ze spoda nahoru a od jednotek. Tak, sedm plus 6 rovná se 13 plus 7 rovná se 20 nulu zapíšeme pod jednotky dvojku připočteme k desítkám 2 plus 3 rovná se 5 plus 2 rovná se 7 plus 2 rovná se 9 Výsledek příkladu 90. Zkusíme další příklad. Já si změním pastelku a jedeme. 3 plus 9 rovná se 12 plus 6 rovná se 18. Osmičku zapíšeme, jedničku připočteme. 1. Plus 4 rovná se 5, plus 3 rovná se 8, plus 1 rovná se 9. Tak, a teďka ještě zpomalím, abyste to mohli počítat rychleji než já. Další příklad. 9 plus 9 rovná se 18 plus 9 rovná se 27. Zapíšeme sedmičku, dvojku. Připočteme k desítkám a počítáme. 2 plus 2 rovná se 4 plus 2 rovná se 6 Plus 3 rovná se 9. Už vám to jde? Tak fajn, tak já teďka budu úplně mlčet, jenom budu postupně obtahovat čísla, tak jak je máte za sebou počítat. Takže jedeme. 22. Zapíšeme. Připočteme. 9. Výsledek 92. Tak, a ještě jeden příklad. Už nebudu ani obtahovat, jenom budu ukazovat a zkuste to vypočítat sami. 91. Tak pro jistotu se podíváme ještě na řešení, je to tak. Příkladů zde máte dví, ještě víc, no ale já si myslím, že teďka už to zvládnete úplně sami.